Milí diváci, dneska si uděláme vývarovou masovou polévku, vařenou zároveň se zeleninou a přílohovou zeleninou v páře. No, takhle vypadá, když se otevře pární hrnec. Zelenina neztrácí vůbec žádné vitamíny a zachová si veškerou svou krásnou barvu. Tak, jako druhé jídlo budou ovčí šneky, obalované v trojobalu, a příloha budou hranolky. Tak a jdeme na to. Tak, milí diváci, ještě budeme mít jednu malou změnu. S těmi ovčími šneky, protože se nám tam do toho přimíchal beran, tak budeme mít jednu beraní kouli. Ano. Takže příprava probíhá následovně. Tady vidíte perfektní spolupráci jednotlivých částí výrobní linky. Vy vidíte, kdy se obaluje šnek ve vajíčku, hupsne si do strouhanky, to už je další část výrobní linky. Ano, pěkně se obalí. A vrátí se zpátky, protože děláme dvojitou vrstvu, vrátí se zpátky do vajíčka a už to zase fíčí vedle. Takže takhle pěkně můžete rychle a snadno vyrobit ovčí šneky v trojobale. Tak, když to máme takhle v řadě pěkně za sebou připravené, vezmeme beraní kouli, obalíme ji v mouce, hladké mouce. Počkej, dám detail. Pořádně, prostě to je koule, to se musí. Beran je trošku tuhý. Tvrdák. Obalíme ve vajíčku. Obalíme ve strouhance. Obalíme ve vajíčku. Obalíme ve strouhance. To je domácí strouhanka, to je z čerstvého rohlíku. Ta je vzácná, to je moc drahá. Tak, pořádně. Pomačkáme to. Tak. A můžeme smažit. Tady máme pěkně udělanou nakrájenou zeleninku, pěkně do oblohy. Tady se nám už smaží, friťákujou hranolky. A jdeme připravovat ovčí šneky. Tak. Čaku! Začni! Hej! Vezmeme šnek, opatrně, aby neutek, a vkládáme do rozpáleného oleje. Maličku. Tak. Bíčí koule až nakonec. Tak, zaklopíme a necháme pěkně na mírném plameni smažit. Připravíme si něco, čím to vytáhneme, protože pak budou šneky strašně těžké. Šneky už se nám z jedné strany pěkně vydělaly, takže si je otočíme. Nám pěkně osmaží, pěkně do zlatová z obou stran. A znova přiklopíme. Tak a hranolky už taky jsou. Můžeme je vyndat a nechat dokapat. To bude dobrota. Tady se to smaží, brambory už jsou taky. Připravíme přílohu. Tak. Můžeme. A počkáme na šneky. Takže obloha, všechno už je ready. A podáváme šnečky.
A teďka šneky. Tak. Very good. Vypadá to hodně dobře. Tak a tam dáme ještě hranolky. Můžeme servírovat japonské princezně. Tak, vážení diváci, japonská delegace už nám dorazila, vidíte? Zcela zavalená. Tak, princeznu můžem? Princezně se nechce. Konnichiwa? Tak. A čekáme na jídlo. A jdeme servírovat a jdeme na to. Dobrý čaj. Iced tea. Česká šnek, slovenská sír, česká brambor, japonská princezna. Hej. Hej. Takže, oblohu už máme připravenou, pěkně jsme si nakrájeli čerstvou zeleninku. Tak, tady už se friťákujou hranolky. A teďka budeme přecházet ke smažení ovčích šnechů. Takže, Čaku! Začni! Oj! Ka, 5 minut. Bobika. Adam, připrav. Bobika, s přilou. Jedna, dvě, Fredíde, budou šneky při jídle. Umístění japonské delegace do poštovní přepravky. Otočit, ale víš, ty budeš takhle jako šantán. Schovej se. Okay. A zalebí. Jo, ale dívej se. Jak lezeš tak, jako, že se postavíš a uděláš tak. Konnichiwa. OK? Tak. Jakže, jo, na... Tak. Japonská generace už tam. Generace. Tak vážení diváci, japonská delegace už tam dorazila. Vidíte?
Stopni to. Můžeš. To je sto... Dobré, jeď.